Vyhrávat tolikrát doma je super. A myslím, že říkali kluci, že nějaký rekord dneska jsme udělali, a což je super. A prostě za tým, který vyhrává, to je radost chodit každý den na zimák a trénink, zápas. A ten pro každého zápasu víme, že můžeme vyhrát, i když prohráváme, takže je dobrý pocit. Já jsem se spíš soustředil na sebe a mít dobrý léto, dobře potrénovat a prostě makat, no, makat, když jsem na ledě, dělat prostě to, co po nás trenér chce, a já věřím v můj talent, když makám, tak ten talent se na ledě projeví. Jako kdyby tady byl furt, mám trošku štěstí na ty týmy, Volomouci minulý rok hnedka od první dne mě vzali kluci a tady to samý přišel sem, jako kdybych nikdy neodešel, takže za to jsem moc rád. Ne, české písničky ne, ale je to super, že si můžeme prostě pokecat. A nebo zajít na večeři, když jsme někde, teď jsme byli na Floridě, jsme byli spolu všichni Češi na večeři, takže to je super. Sleduju samozřejmě každý zápas, samozřejmě ne jako živě, ale sleduju je na internetu a každý zápas si i highlighty koukám někdy, takže dělej mi radost kluci, no, tak já jim držím palce, ať tak hrál dál a dál, protože mají dobrýho trenéra a já znám ty kluky v té kabině a vím, jak hrajou a oni o sobě ví, co si můžou dovolit a jak jsem říkal, dělají mi radost. No.